Attention to all aircraft personnel of 311 Bombing Squadron. Tonight, you will take part in an air raid on capital of Germany, Berlin, where we expect a strong defense. Good luck to all of you. Do cely padá z bříží stín. Jen motýl dopřává teplo křídlům svým. Jak on si býval k slunci blíž. Proč pryč nad temná díra a v ní mříš? Kdo dostal právo sebrat ti křídla, stopená erbem královským? Slunce je svědkem, jediné žálo smrti, když koukáš do očí. Místo kniplu svíráš kříž, to je na něm dobře víš. Osud stejný, čím dál blíž. Nečekal jsi od svých mat, chránil si je za to kat. A černá páska na očích. This is the control tower speaking. Ground crew, prepare for landing 311 bombing squadron. Unfortunately, some of our planes are missing. God have mercy on our boys. Ve hvězdách hledáš runway svou. Její světla vedou válku jenom s tmou. Jak náruč má myšle ti vstříc. Kdo z vás nevrátí se, neuměla říct. Kdo dostal právo sebrat ti křídla, stal si se levnou kořistí. Ptáš si sám sebe, co se to stalo, jako strom zdravý bez listí. Místo kniplu svíráš kříž, to je na něm dobře víš. Osud stejný, čím dál blíž. Nečekal jsi od svých mat, chránil si je za to chat. A černá páska na očích.